Že jsem jako naštvaný, já nevím, co mám říct, tak jako jenom vám držím palce, aby to vyšlo, protože to je zástupný jako problém, který se fakt týká jako pak jako všeho, že? Na kterou stranu se to houpne, takže pro mě je to třeba jako důležitý, aby se tohle prostě vyřešilo tak, jak má, aby si prostě nedělali ty ústupky a aby vy teda, no a protože aby jsme vydrželi, aby to dopadlo dobře prostě. Ahoj, jmenuji se Jarda Šmíd, zdravím do Ústí a chtěl jsem jenom říct, že v Ústí nad Labem jsem hrál 3 roky v angažmá. To divadlo pro mě moc znamená a znamená dodnes a doufám, že bude znamenat i do budoucnosti, nejenom pro mě, ale pro všechny ostatní, takže držím palce a věřím, že to divadlo bude dál fungovat. Přeju si to. Tak, já jsem rád, že jsme se potkali, já jsem tady proto, abych vás podpořil, abych vám držel palce a budeme se snažit pomoct i jinak, samozřejmě, protože to je dost důležitá věc. A já jsem z lidí, kteří pamatují založení činoherního studia v Ústí a mám mezi nimi strašně moc kamarádů. Děkuji vám, nashledanou. Tak já bych chtěl samozřejmě taky vyjádřit podporu činohernímu studiu v Ústí nad Labem. A myslím na vás moc a na celou tady tu kauzu, protože sám jsem prošel oblastí a jsem z té oblasti nadšený. Byl jsem ve Zlínském divadle a pamatuju si na dobu, není to tak mnoho let, kdy řada dalších mých kamarádů skončila v divadle v Karlových Varech, kde bylo normální divadlo, který taky zlovůlí městských úředníků a potažmo dalších úředníků ukončilo svoji činnost. A tenkrát jsme tomu nevěřili a mysleli jsme si, že doufáme, že to bylo poslední, protože nám to přišlo jako katastrofa a bohužel teďka zjišťujeme, že tady ten strašlivý trend, tady ta apokalypsa pokračuje, takže udělám všechno, co bude v mých silách, aby jsme to zvrátili.